Ahoj, jsme v Malý Úpě, právě nám začíná KFMAGA Wintercamp. Zaměříme se na situace boje na sněhu, náledí, úzký kontakt, padáte na zem, případně tam víc útočníků. Budeme cvičit v tělocvičně, budeme cvičit hlavně venku. Napadla nám krásná sněhová peřinka, pády budou o to měkčí, trénink bude o to tvrdší. Kida.